Když jsem začal dělat YouTube, tak jsem zároveň chodil do školy. Logicky. Ale už málo z vás ví, že jsem reálně dělal hotelovku. No a tak bych asi nejspíš měl tu svoji školu nějak přetavit do něčeho reálného. Vítejte lidi u dalšího videa. Dneska tady máme úplně transbrusorovou hru, ve které si uděláme svůj vlastní hotel. Nebo takhle, já ho tady budu asi nejspíš nějak jako mu šéfovat, protože tady máme svůj vlastní hotel, který prostě tady musíme nějak tady jako obsluhovat. Budeme dokonce asi nejspíš i uklízet pokoje, jak na to koukám. No a hlavně samozřejmě musíme teď tam do toho pokoje někoho narvat. Takže tady nějakou ženskou tam můžeme teda hodit. Ženská už si tam krásně cupitá, takže skvělý. Ona už tam hezky takhle sedla, nádhera, už si tam hezky spí, paráda. No jasně, že to musím uklízet, to si ze mě děláš srandu, ne? Takže OK, vždycky teda, když tam někdo přespí, tak automaticky to musím kompletně celý uklidit. Takže uklidíme tady nějaký záclony, uklidíme tohleto a ještě samozřejmě musíme uklidit postel. No to je fakt skvělý. Když máme uklizený pokoj, tak bych měl asi nejspíš investovat možná do druhého pokoje. Bylo by to možná daleko jednodušší, ale samozřejmě nejlepší by bylo, kdybychom potom najali někoho, kdo se o ty pokoje bude starat za mě a já tady nebudu muset vůbec nic dělat. Taková ta klasika. Hele, doufám, že se vám tento videjko lidi bude líbit a že se těšíte na to, že až to tady kompletně celý zautomatizuju, tak tady prostě to bude lítat ze strany na stranu, ty peníze mě budou prostě padat úplně krásně do ruky. Pokud se vám bude videjko líbit, hoďte like, jak jsem říkal, můžete se samozřejmě mrknout na můj merch, co máte když tak dole popisku videjka, anebo se můžete mrknout na můj Instagram a hodit mi tam follow, za to budu asi nejvíc rád. Jdem se do toho lidi vrhnout, jdeme teda samozřejmě do dalšího pokoje tady dát nějakou další ženskou, zároveň teda další ženskou, která sem krásně přišla, sebereme od nich peníze a koukám, že za 50 dolarů můžeme koupit zase další pokoj, takže krásně investujeme do dalšího pokoje. Máme teda, OK, počkej, máme teda jeden pokoj momentálně teda volný, takže já teda ten jeden pokoj krásně tady dám, aby teda krásně tam někdo teda přišel a nemuseli bychom teda prostě řešit někoho dalšího. Dobře, já teda rovnou to tady teda uklidím a co jsem tak koukal, za 80 dolarů jsme prej schopný si najmout někoho, kdo to tady bude za nás čistit. Takže na to se teda těším asi momentálně teda jako nejvíc, protože si myslím, že by to byla celkem paráda, kdybychom tady právě někoho takhle měli, kdo to bude uklízet za nás. Takže ještě uklidím ten třetí a potom se teda vrhneme teda na to, že bychom teda konečně někoho teda najali, pokud teda budu mít dostatek peněz. Hele, skvělý, všechny ty tři pokoje mám teda momentálně teda uklizený. Mám teda 8 dolarů, což je teda hrozně málo, ale budeme teda muset teď momentálně teda šetřit peníze. Takže šup, dej tam všechny tři lidi, skvělý. Máme tady teda, asi kolik? 48 dolarů máme, tak hele, jsme jako v polovině, jo? Když to tak řeknu blbě, jo? Jsme skoro v půlce. Ježišmarja, teď to musím zase uklízet já. Prostě je můj. A bože, tady dokonce jsou peníze. 150 dolarů za free, jasně, tak to určitě bude zase za reklamu. Taková ta klasika, takže ne, děkuju za reklamu, na to koukat opravdu nebudu. Znova mám teda všechno uklizený, takže já teda samozřejmě zase teda půjdu teda sem zpátky, vezmeme tam nějaký ty další lidi, aby tam teda samozřejmě zase byli. A teďko už bychom prej měli mít lidi teda právě těch 80 dolarů. Skvělý, mám 84 dolarů, takže pojďme tady vzít toho uklízeče a já už to nebudu muset řešit, ale mám tady zase reklamu, bože. Tahle ta hra je bohužel jedna z takových těch her, že fakt jako reálně furt vám tady vyskakují právě reklamy. Je to takový celkem otravný, no co už, ale tak jako co s tím mám dělat, že jo? Prostě jakož tu hru si chci zahrát, tak s tím nic jiného neudělám, že jo? Ale nicméně teda tý uklízečce aspoň teda trošičku pomáhám, protože alespoň, no počkej, vám teďko může uklidit sama, co jí bude pomáhat. Já si jaká tady vezmu vodní ty peníze, díky. Dobré, 10 doláčů máme, ale já teďko teda samozřejmě sem hodím teda další lidi. Ano, jeden, druhý a třetí a vezmeš ho? Dobrý, no konečně, už jsem si říkal, kámo. Dobré, všechno to vem a teď jenom si říkám, co mi dál. My momentálně můžeme, teď koukám teda level 4, tak potom se nám tady odemkne parking. Tady máme potom teda, že můžeme upgradeovat náš pokoj na level 2 za 110 dolarů, což mi přijde dost. A nebo tady můžeme koupit potom záchod za 90 dolarů. To je taky dost, ale myslím si, že bychom to zvládnout potom mohli. Takže já samozřejmě zase tý uklízečce momentálně teda jako trošku pomůžu, jo, trošku jsem jí tam zase pomohl. A jdeme teda najmout, nebo najmout, vždycky si říct, že chceme najmout další lidi, ale přičemž oni si tam jdou to koupit, a ne, že najmout, bože můj. No, retard, už jsem dneska, ty kráso. Dobrý, mám teda teďko 70 doláčů, takže ještě jednou to musíme uklidit a nějak to teda dát dohromady a budeme schopní teda si koupit záchod.
jako si myslím, že by to mohlo být ideál. Já jdu teda mu dát zase samozřejmě jako vždycky pomoc a koukám, že jenom někdy nám v podstatě dají jakoby nějaký bonus. Že skoro nikdy nám jakoby ten bonus jako ani nedávají, jakoby ty zákazníci, ale zase reklama. Pojďme tam teda zase na další zákazníky a teďko už bychom lidi konečně si měli být schopný koupit právě ten záchod. Jsem na to ready. Takže počkej, pojďme teda tady krásně teda nahoru. Já jsem hlavně zvědavý, co se stane právě, že jako když koupíme ten záchod, jako co mi to v podstatě přidá. Hele, mám tady teda záchod. A co se mi, ježišmarja, já tam musím dodávat ještě toaleťáky na ten záchod, ježišmarja, tam přišla ženská a že nutně potřebuje na záchod, no velmi pěkně, takže počkej, já teda vezmu nějaký ten toaleťák, počkej, kolik jich můžu vzít, jenom jeden, víc, počkej, tři, OK. Tak všechny tři můžu vzít, tak to je dobrý. Vidíte to, já jsem si ráno myslel, že můžu koupit, nebo že můžu tam dát jenom jeden toaleťák, ale dobrý, takže já jsem teda tady dal ready a rovnou jsem za to dostal teda nějaký další bonusový peníze. Hej, ale to se mi celkem líbí, že vždycky já to dostanu teďko i bonusový prachy. Nicméně, jak na to koukám, tak teda já teda se asi o ten úklid už momentálně teda starat nebudu. A budeme teda opravdu řešit jenom to, že teď budeme teda sbírat teda ty prachy a budeme tam dávat teda ty lidi. Hele, už mám asi 68 dolarů, kámo, to je docela hodně dobrý. Dobře, pojďme sebrat zase další peníze. Z toho, že tady teda samozřejmě vezmem dalšího týpka na ubytování. A jak to teďko vypadá? Jo, ona jde ještě uklízečka to tam uklidit, jasně. Takže tady teda vezmem prachy. Mám 98 dolarů. Takže já si myslím, že úplně totálně na pohodu bychom za chviličku teda mohli jít právě koupit, teda dát upgrade právě tomu jednomu danému pokoji. Jenom teda musíme prostě počkat, než ta uklízečka to uklidí, aby jsme teda to mohli koupit. Počkej, já mám 144. OK. Tak to jinak lidi, já už to teda rovnou koupit, jo, ať teda můžeme tam dát nějakého dalšího týpka a rovnou teda dostaneme více peněz. A hele, my si můžeme i vybrat, jak ten pokoj daný bude vypadat. To je celkem dobrý. Tak můžeme dát buď teda tenhle ten modrej, anebo tenhle ten zelený. Já si vezmu asi ten modrej, ten si mi přijde, že je daleko lepší. A díky němu získáme i třikrát více peněz. Takže pokud to dobře chápu, z jednoho daného pokoje dostanu 30 dolarů. To je jako hodně pěkný. Takže toho hned využiju, kámo, dej get. Já zase reklama. Máme to teda upgradenutý a já jdu teda momentátra tam dát někoho tam jdu krásně jeďko nastěhovat a fakt jsem dostal 30 dolarů automaticky. Hele, tak to je ale fakt dobrý, kámo. To se mi mega líbí. To bychom teda takhle měli upgradeovat úplně kompletně každý pokoj a budeme získat extrémně hrozně peněz. To bude fakt pěkný. No nicméně, já teda vezu sem, tady si vezmu peníze, velmi děkuju. A já jdu teda zase samozřejmě pro toaleťák, protože samozřejmě už to nahoře teda vidím, že ty toaleťáky jsou kompletně vypotřebovaný. Všichni tam prostě furt neustále chodějí a všichni furt neustále teda používají ty záchody. Takže vezmu si prachy. Počkej, a co ty dva toaleťáky, co s nimi jako mám dělat? Já jsem myslel, že tady jako to je potřeba. No tak nic asi ne, no, není no. No tak co mám už teda s váma jako dělat? Vezmi si tady prosím ty další peníze, mám 130 dolarů, wait. Já ale předtím, než tam dám zase dalšího týpka, tak si vezmu tady tyhle ty prachy, já už mám 156, takže pojďme upgradeovat zase tenhle ten pokoj a tím pádem z druhého pokoje budeme dostávat 30 dolarů. Dáme tam ale tentokrát tenhle ten druhej. Co se kde tohle? To je... Jaký upgrade? Počkej, nějaký jako lepší ability, že budeme moci být nějak víc produktivnější, chápu to teda dobře, tak pojďme dát, ne, získám o 1% více peněz, tak to je celkem cool. Tak na jednu stranu tohoto se mi celkem jako líbí, takže já tady teda samozřejmě teda dám další teda zákazníky, aby teda budu teda sešli nastěhovat do našeho dalšího pokoje. Já si tady samozřejmě vezmu peníze, nádhera, badvice, tohle to zase, aha dobře, že můžeme být rychlejší, ne reklama. No nějak jsem tu reklamu teda pořešil, mě to vždycky tak hrozně vytáčí, že vždycky vy se chcete prostě zahrát hru a vám se tam prostě na féra hodí reklama, která s tím vůbec totálně nemá nic společného a vždycky jste úplně totálně naštvaný, nebo alespoň minimálně já jsem z toho úplně naštvaný. Nicméně s těma toaleťákama je to hrozně vtipný, jak tady furt neustále chodím. Ale já si je nechávám, když tak lidi do budoucna, že až tady momentálně teda budeme potřebovat právě ty toaleťáky tam dát, tak aspoň je tam rovnou, že ho hodím. Nic, pojďme tady dát další dva týpky, který se můžou hezky do toho hezky nastěhovat. Získám tím pádem 60 dolarů, kámo, nádhera. A mám 150 dolarů, takže já jsem ready na to, abychom teda zase upgradenuli další pokoj. Dáme tam zase tu barvu, kterou jsme měli teda předtím, nechci to teďko pohodnotit, bože. A hele, pozor, první toaleťák se můžeme dát i ten druhý, tak nádhera, rovnou jsem to tam teda...